s jednou Praha Střešovice. Děkuji. Kdy tam budem? No, dobře, tak já si zatím, že dnes buďte, prosím vás. Ale jeďte opatrně, paní. Dobrý den, žáci. Dneska se nebudeme učit, takže... Takže si můžete povídat. A pane učiteli, můžeme si sednout, k komu chceme? Pokud budete hodní, tak ano. Caitlin, sedneme si spolu? Jasně, tak jo. Maxi? Jasně. A můžu si sednout k Márovi? Mně to jedno. Ty spíš?